Za týden se nám výuka na prvním stupni přesedne do další roviny. Několik žáků se dle zájmu rodičů přesune zpátky do školních lavic a jiní zůstanou doma. Co s tím? Jak sjednotit výuku, která bude v dopoledních hodinách probíhat ve škole, a týdenní plán domácí přípravy ostatních žáků? Dobře víme, že ve škole se toho stihne daleko více. Doma mají děti mnoho rozptylovačů pozornosti a se svým časem si mohou nakládat po svém. Rozhodli jsme se to vyřešit tak, že jim školu přineseme rovnou do jejich pokojíčku. Obrazně řečeno, využijeme k tomu různá zařízení a vše, co bude odehrávat dopoledne ve třídě, dětem promítneme až domů. Stačí k tomu jejich počítač, mobil nebo tablet a znát kód po přihlášení. Tuto netradiční a vzájemně propojenou výuku budeme nejprve testovat ve dvou třídách, ve čtvrtém a pátém ročníku, kde už děti mají zkušenosti s aktivním využíváním Google učebny. V jedné třídě přenosu obrazu bude sloužit LCD panel s webovou kamerou, kde budou moci i žáci ve třídě sledovat připojené žáky z domova. Zkušenosti z tohoto způsobu komunikace jsme získali již před 4 roky, kdy v jedné třídě vážně a dlouhodobě onemocnila žákyně, která se nemohla účastnit kolektivní výuky. Díky přenosu obrazu a zvuku tak mohla sledovat dění ve třídě a nestratit kontakt s ostatními spolužáky. Ve druhé třídě k přenosu a obrazu zvuku využijeme vizualizer a mikrofon. Je to jednoduché řešení, které není náročné na obsluhu a ovládání. O tom, jak se tento způsob výuky hybridní osvědčí, se vám rád podělím při dalším setkání. Přeji vám všem hodně zdraví, sil a pragmatického optimismu. A věřte mi, společně to jistě zvládneme.